Tak, vítám vás, vítám vás, vítám vás. Je to Titán. A s ním Radžníš. Já ještě Titán nejsem. No, takže Titán je síla bohů schovaná za kartami. Síla bohů schovaná za kartami, teď si říkám, jenom bych si správně set, jo, sedím správně. Tak, anděle Hvězdného Avalonu nám pomohou podívat se na otázku číslo 1. Oni nám pomohou se všema otázkama, ale číslo 1. Čím vás proklali bohové a proč? Kde nám vychází Gehaniel. Tak si ho sem dáme. Gehaniel. Uvědom si pouto s ostatními, si tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu? Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby? A tady se zastavím. Protože jestli nás něčím prokleli bohové, tak tím, že si nechceme nechat poradit. A že si často až moc příliš připadáme zmanipulovaní, ohrožení. Jo, že tam vlastně chybí teď taková ta... Teď koukám, co mám špatně povysunutý, že vás to může rozčelovat. Nebo mě to může rozčelovat. A že nás zkrátka bohové prokleli tím, že na nás uvrhli ten pocit, že my sami víme přeci nejlíp. A zvlášť v téhle době je to silné, protože jsme izolovaní. A izolace v nás vyvolávají sociální sítě i distanc od našich přátel, ku příkladu. A teď to není vůbec spojené s koronavirem. To jako, tohle je jako obecný stav toho světa, kdy si připadáme, že už světu nerozumíme, kdy máme pocit, že to, co se kolem nás děje, snad není ani možný, kdy máme pocit, že není nikdo, kdo by ty věci měl podobně jako my. A přátelé nás jako nevídají, a když, tak jako velmi málo, nebo na dálku. A pak mám jít k nějakému odborníkovi s něčím se poradit a teď si říkám, a je to ten odborník, anebo to odborník není. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, je tady vlastně ale jako i ten chyták téměř, jo? Protože bohové nás tím prokleli. Tam může pomoci to, že budu mít větší důvěru v to, že mi chce univerzum doručit nějakou zprávu. Skrz náhodné lidi okolo mě, mi ještě chudí. Jo, že dobře, když mě bohové prokleli tím, že nemohu teď důvěřovat někomu, protože si říkám, že nemá vhled do mý situace, není v mých botách, teď už v téhle době korné, tak mě může univerzum ze zhora poslat do cesty někoho úplně zcestně s tím, že mi dá radu. To by mohlo být jako jak se s tím ještě vypořádat, s tím prokletím. Jenže, pojďme se podívat, co další karty a možná nám ten obrázek ještě vlastně poupraví toho výkladu. Čím vás bohové chtějí utěšovat? To je druhá otázka, jakože něčím vás proklejou a něčím vás budou chtít utěšit. A vychází tady Kaziel, což je tichá moudrost. Oni vás chtějí utěšit tím, že přeci máte nějakou tichou moudrost. A je zajímavý, že abys dosáhnul svých cílů, máš připustit svůj odpor k věcem, lidem nebo situacím. Což ve spojitosti s tím Gehanielem, vlastně vytváří takovou spojenou nádobu. Ani nevím, jestli jsem si tu kartu sem dal, takže druhá karta. Kaziel. Jo, že vlastně to je spojená nádoba. Gehaniel říká, uvědom si pouto s ostatními.
Chceš si naordinovat svůj způsob léčby a Kaziel? Tichá moudrost, to je to, co potřebuješ objevit v sobě, ale připust si odpor k situacím, k lidem, k věcem. A ten odpor se týká toho, co jsem říkal předtím. Nechodí v mých botech, posuzují mě spíš, než že by měli nějaký vhled. A přesto vesmír může doručovat zprávu skrz někoho náhodně. Jakou výměnu můžete udělat? Dobře. Výměnu. Ejemeziáš. Tady je Ejemeziáš. Laskavost. No přestanete kritizovat. A hodnotit vy sami. Pokaždé, když budete mimo svůj střed. A tady se zastavím, protože ve středu se budou publikovat siderické kompasy, kde budu hovořit o středu a bude to hodně důležité pro ten prosinec. A bude tam i, no nebudu předbíhat, jenom že se to tady už odráží i v téhleté kartě. Pokaždé, když jsi mimo svůj střed, potřebuješ prohlubovat svůj mír a vyměníš tedy svůj mír, svou kritiku za mír. A to je to, co můžete udělat, jakou můžete udělat výměnu. Vy nemůžete změnit lidi okolo vás. Můžete změnit sebe. A svůj odpor k lidem můžete snížit. Úplně tady cítím Merlina teď. To je síla. Jakože Merlin se vstupuje do mě. Tak si počkáme. No tak to je jízda. Úplně mě jako posedl, když to takhle řeknu. Úplně mě nemám slov. Je ve mně. Úplně celé tělo mám zalitý jeho energií. Úplně od palců na nohou až teď po temeno. Úplně mě zastavil. Dobře, jdu na srdce. Znamená to pouze jedno, to, co říkám, že tyhle věci, které jste teď vyslechli, jako padly na neúrodnou půdu. Jak bych mohl někomu vysvětlit to, co ty karty říkají, když je v pozici, že si nechce nechat poradit? A jak můžu dát radu člověku, když nejsem na srdci a když nejsem ve svém středu? A jak můžu doručit vůbec vzkaz, když nejsem ve svém středu? Jak málo by stačilo k tomu doručit vzkaz? A Merlin tady právě je. A chce. Doručit vzkaz. Hodně se zlobí. Ale hodně se zlobí. Jako
jaká neúcta je mu jako projevována. Jaká neúcta je projevována orákulu. Ze strany nás všech, to není, že vás očerňuju, to je ze strany nás všech jako lidí. Merlin. Já tady jenom teď čekám, co chce jako vyjevit a pořád tu je, ale nechci tady předkládat nějaká svá slova. Tak čekám. Jako cítím energii bouchnutí do stolu, jako až jako kdyby nadskočily skleničky, taková energie tu je. Slyšíte mě? Slyšíte mě, co říkám? Já jsem tady, abych vám jako pomohl. A vy pořád myslíte, že to není pravda. Že to není skutečné. Smrt sáhne na každého z vás. Mě nevyjímaje. Tak čeho se bojíš? Stane se to dřív nebo později, tak čeho se bojíš? Proč se bojíš smrti? Proč? Proč se bojíš smrti? Umřeš teď, nebo umřeš za rok, nebo umřeš za 20 let. Nauč se s tím žít. Nauč se s tím žít, je to nevyléčitelná nemoc. Život je nevyléčitelná nemoc. Žiješ, zemřeš. Není jiný řešení. Smrt je tu pro tebe. Není proti tobě. A na každého z vás se dostane. Je to spravedlivé, je to spravedlivé, je to spravedlivé. Jsou teda vzkazy. Část jako odešla, ale cítím toho Merlina pořád tady. Cítím jako, že bát se může kdokoliv pro cokoliv. Otázka zní, jakou výměnu můžete udělat? Potřebujete být ve středu, abyste mohli být ve středu. Potřebujete se zbavit strachu. Potřebujete ho přijmout, akceptovat, transformovat. V tom vám Merlin podal nápomocnou ruku. Odevzdej strach ze smrti a prohlub svůj mír se světem, s životem. Tím do tvého života vstoupí víc laskavosti. Jestli vám tohle přišlo jako velký úkol, tak nevím, co teď, když tahám kartu na to, co za úkol hodný Perzea před vámi leží. To je energie.
úplně i v sobě jako cítím. To je jako obrovskou sílu. A ještě mám míchat. Je to obrovská síla. Je tady znovu Merlin. Bože. Tak co teď? Smrt je tu. Aby vás poučila o životu. Dotýká se vašeho srdce. Aby ho probudila. Aby probudila radost vašeho žití, bytí, existence tady a teď. Ničím nepodmíněné. Jsem nečekal dneska teda takovouhle sílu. Jako té energie, myslím. Je to jako kdyby jsme se měli probudit. Vy, já, my všichni. Je to energie pasti, do které jsme vehnaní. Jako duchovními silami, abychom převzali odpovědnost za své příběhy, které jsme kdy vyprávěli. Aby jsme dovyprávěli všechny své příběhy. Aby jsme dokončili všechno, co jsme začali. A jsme vedeni k tomu právě proto. Abychom se naučili dělat tečky za větami. Dokonči, co je třeba. Dokonči, co máš rozdělaný. Dokonči všechno, co máš rozdělaný. Dokonči to. Dokonči to. Jakoby zítra už nemělo být nic. Máš myšlenku? Dokonči. Zítra už nebude muset být žádná příležitost dokončit tuto myšlenku, dokončit tuto věc, dokončit své věci teď hned. Dovyřeš si svoje vztahy. Omluv se. Pokej se. Co potřebuješ, udělej. Máš tomu jedinečnou příležitost dotáhnout to dokonce všechno teď. Nevyhýbej se odpovědnosti, nedělej si žádný alibi. Buď v přítomném okamžiku, tady a teď a udělej to. K tomu tě vedu. K tomu tě vede smrt. Která ti dýchá za krk. Už nikdy nebudeš prokrastinovat. Už nikdy nebudeš nechávat věci otevřený. Už vždycky budeš přijímat odpovědnost za to, co jsi kde řekl, jestli ses omluvil, neomluvil. Uvědom si, jaký vztahy necháváš za sebou otevřený a nedořešený. Jenom proto, že tvoje duchovní pýcha ti znemožňuje se omluvit i v širším kontextu přijmout odpovědnost za to, co se ti děje.
Jsi pořád ten, kdo je nevinný, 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 nikdo jiný. Ne, jenom ty jsi pořád nevinný, nevinný, nevinný a čistý. Pořád se snažíš vykroutit z odpovědnosti, pořád dokola, dokola, dokola. Jako kolovrátek. Tvoříš si tím svůj osud a všichni jsme si ho pěkně utvořili a je to tady právě teď. Vylákoš, co? Tak jsem tady na to vytáhnul kartu. Tuhle, Faviel. Úkol hodný Perzea. No, rozpuštění utrpení mužů. Buď láskou. Odevzdej se naprosto tomu celý, co je. Takže někde tady si dáme tu kartu. No, spoj se v duchu se svými mužskými předky. Asi se tady něco čistí, jako i ve spojitosti, a bude čistit ve spojitosti s těmi předky. A musím říct, že teda... jako mi to přijde jako masakr. A jako říkám si, jako jak časově to zařadit. Je to nadčasová věžba, ale zároveň je to hodně aktuální věžba. Cítím tam energii jako konce roku. A cítím tam energii jako tady a teď, takže... ono to sedne. Ono to sedne. To, co tady děláme, má cosi společného s rozpuštěním utrpení mužů vašeho rodu. Poslední karta. Co budete muset uvolnit za sílu, abyste ten úkol zvládli? Takže my to tady sice děláme a něco se tu uvolňuje, něco se tu čistí, ale... bude to mít nějaké pokračování. Jakože sami budete něco dělat. Ono se vám to otevře. Řekl Merlin. Nebo se to už možná otevřelo. Jsem se z toho spotil na zádech úplně. To je síla. No a je tady. Ježišmarja. To je ale opravdu silná energie. To je úplně, to tady na mě jak lije z kyblíku někdo. Se tady držím úplně stolu. Úplně mě to jako zvedlo jako ze země, úplně mě to zase na ní pokládá, ale je to jako obrovská síla, že jestli
budete muset uvolnit něco, tak to bude vaše schopnost jako povznést se nad lidskou malost a budete muset hodně věci prodýchávat srdcem, asi takhle jako já. Jakože, abyste se stoupili na svoje srdce, abyste v něm byli, abyste rozpustili strachy, obavy, úzkosti, co tam kde bude, abyste, a nejenom ve spojitosti se sebou, ale jako se světem. Bože můj. Obrátila se tady, zahyjel se, obrátil. Složitost. Přijmi vše, co se děje, nebo přijmi, co se děje. To je to, jako jak jinak to udělat, než takhle. To je ta síla, kterou budete muset uvolnit, abyste to zvládli. Přijmout, co se děje, jak to přijmete, prodýcháte to, spojíte se s tím, jste součástí toho. Ta karta vlastně popisuje tenhle ten proces, co se ve mně dělo. Jako, přijmi, co se děje. To, co bylo, nebylo nutně špatně, jen se věci vymkly z kloubů. Můžeš se vrátit k tomu, co ti prospívalo. Procit v sobě to dobré, jehož protiklad není, a osvobození skrze změnu. Takže de facto se mnohem víc spojíme se světlem. Spojíme se mnohem víc se světlem. Takže úroveň světla, děti. Ano, nezapomínejte na to. Pěkně to otevřte nahoru, aby to světlo mohlo k vám proudit. Nechte ho proudit ze srdce. Takhle na mě taky svítí světlo. Nechte svítit světlo. Svoje vlastní. Nechte ho svítit. Jako uleví se vám. Teď cítím úlevu. Jako. Teď cítím úlevu. Ale bude to muset projít touhle fází. Tak. Co k tomu dodat? Takže těšte se na siderický kompasy. Tak jo. Takhle to nechám. Whatever.